vítám u mého dnešního tutoriálu, jak dát tu many items do Minecraftu verze 1.3.2. Adresu na něj vám dám do popisu videa. Takže první, co uděláme, je stáhneme si tu many items z adresy, kterou vám dám do popisu videa. Tady, jak určitě vidíte, složka souborů. Takže první, co uděláme, je start, spustit, procento app data procento. OK. Najdeme si složku Minecraft, složku bin. Tohodle ostatního si nepojeme všímat, stačí nám jenom složka bin. Tady je Minecraft jar, takže klikneme pravým na ten jar soubor, otevřít v programu, WinRAR archiver. Tady určitě vidíte složku souboru. Tady má být správně složka někde meta.inf. Je to napsané velkýma, meta, něký i, inf. Tu složku musíte vymazat. Otevřeme si too many items. Tady ty soubory, co tady jsou, si označíme a přetáhneme je akorát sem, potom vymazání té složky. OK. Tak a už tam máme too many items. Tím meta.inf jste vypli mod loader, aby vám šel spustit tenhle mod. Takže já vám předvedu, jak to vypadá. Čekám, až se to čte. Tak. Enter game. Tak, načítat to buduje. Tak. Jak vidíte, určitě jsem jenom level 2. Teď díky tomu, že mám ten too many items, tady si stavím nějaký baráček. Takže normálně stiskneme Ečko na klávesnici. A tady Creative Mode On, Off, zapněte si Creative, pak si můžete postavit baráček třeba, nebo nějaký zvířata si takhle vychovat. Vypnete západ slunce, den, noc, obtížnost, lehká, těžká, mírumilovná. A tady, když máme vyplay creative a máme normální survival, tak tady když klikneme třeba na koleje, tak se nám přidá maximální počet kolejí, můžeme je víckrát, jak vidíte, přidá nám to. No tak to by mělo být pro dnešek vše. A já se s vámi loučím a doufám, že vám toto video pomohlo.